Takže dobré dopoledne, dámy a pánové. Já se jmenuji Tomáš Košňár, jsem z CESnetu a živí mě to, že píšu a provozu aplikace na monitoring a sledování provozu a monitoring infrastruktury. A povím něco o historii, jak jsme v infrastruktuře CESnet a v předchozích sítích Sdružení CESnet implementovali šestku, teda ne já, ale síťařští kolegové, jak to monitorujeme, jak je to využitý aktuálně, jaké ty praktické zkušenosti a něco malého z oblasti bezpečnosti. Kde to u nás začalo? Začalo to hrozně dávno. Nikdy jsem nemyslel už po roce 2010, že budu povídat o technologii ATM, ale skutečně ta šestka jako v síti CESnetu začala v době, kdy se ta data přesypávala takovou tou jemnou granularitou 48-bajtových buněk. A bylo to postavené na IP-štěrkových tunelech k Telebitu, což byla tehdy firma dánská, která se zabývala vývojem šestkových routerů. Měli jsme další tunel na Slovenskou technickou univerzitu v Bratislavě a lokality v Liberci, v Hradci Králové, které byly na PVCčkách, ATMkových a v Brně a Českých Budějovicích, které byly na štyrkových tunelech, tak ty tvořily takový to core té naší šestkové páteře. Shodou okolností pro porozumění kontextu v té době ta síť CESnetu měla do Nixu kapacitu 8 megabitů a ten rok jsme upgradeovali na 50, tehdy úplně krásné, gigantické číslo. Takže takhle to v 99. začalo a 16.7. jsme zahájili teda ten provoz té překryvné sítě a vedle toho jsme si pak vybudovali takovou infrastrukturu, to je tady vpravo, mezi Budějcem a Libercem. A ještě něčím, to už ani nevím, kde jsme testovali routing, takže to byl RIPNG, OSP verze 3 a BGP 4+. Takže takhle to začínalo a pokračovalo to postupně dál. V roce 2001 jsme změnili technologii, už tam vypadlo to ATM, všechno to postupně bylo stavěné už na normální framing technologiích. Tím pádem jsme přišli o ty jednoduché point-to-point kanály ATM PVC, tak se to všechno přestěhovalo do tunelů. Na tom pravém obrázku šedém je vidět, jak vypadala infrastruktura těch tunelů. A to, co jsme nasazovali, byla technologie, která potom vyústila v jádro sítě postavené na MPLS a standardní edge směrovače a něco, co by operátor nazval Customer Edge směrovače, takže to se překlopilo z roku 2002 na 2003, kde už se to všechno jelo v MPLS cloudu a tak to ve své podstatě koncepčně trvá doposud. Čemu se věnoval problém? Řešení dílčích problematik v souvislosti s transportem verze 6 v té páteřní síti. Konkrétně asi nejvýznamnější bylo řešení multicastu a control plane policingu. Tady jsou, kdo máte zájem, technické zprávy, které jsou datovány poměrně do větší historie z pohledu vývoje IT, ale ty koncepty jsou stále platné, takže netřeba na tom cokoliv změnit. Takže v současnosti to běží v dual stacku, protože pro ty transitní sítě není vlastně nějaké jiné rozumné řešení, podle mého názoru. Multicast šestkovej běží v globální tabulce routovací stejně jako verze 4. A co se týče takových věcí ohledně monitoringu, bezpečnosti a tak dále, tak je tam implementovaný control plane policing, je tam implementovaná policing pro protokoly, které jsou citlivé na amplifikační útoky, RTBH jako služba, NetFlow export prakticky kompletně s výjimkou jedné marginální části jedné technologie, kde očekáváme letos upgrade i na šestkový multicast. A tady musím poznamenat, že jde o páteřní síť, nejde o koncovou síť. Kdo z vás spravuje koncovou síť, tam musí řešit těch věcí daleko víc. Na té páteřní síti je to poměrně transparentnější a řekl bych, že ta podoba té čtyřky a šestky je v tomhletom, je to kompaktnější, to řešení, které připravujete. Takže všechna ta řešení, která tady
vyjmenovám, jsou stejná ve čtyřce jako v šestce a je tam drobná nějaká nadstavba v té šestce nebo v té čtyřce v závislosti na rozdílných charakteristikách těch protokolů. Kdybych to měl ukázat schematicky, tak takhle vypadá schematicky routing unicastu, kde ve vnitřku toho MPLS-kového jádra se pomocí čtyřkově transportovaného LDPčka vytváří vlastně to schéma těch, kudy to MPLS bude podávat tedy ty virtuální trubky z těch jednotlivých koncových hranových bodů. Takže ta mapa se přenáší čtyřkou a unicast běží v těchto vagonkách vytvořených tím MPLSem transparentně jak ve čtyřce, tak v šestce. Oproti tomu ten multicast je řešený tak, že běží nativně jako IP i v tom MPLS jádru, ale zase úplně stejnými schématy podle stejných záznamů v routovacích tabulkách, jak pro čtyřku, tak pro šestku. Kolegové uvažují o tom, že by to sjednotili, ale ještě nejsme úplně schopni to technicky sjednotit, protože máme multi-vendor řešení a CESnet, jak víte, je veřejný zadavatel a zákon o veřejných zakázkách je mocnější než naše přání. Jo. Takže ne vždycky máme to, co bychom úplně potřebovali za technologie. A teď se dostávám k tomu, jak to monitorujeme. Když jsem o tom uvažoval, tak jsem říkal, já budu hrozně nudnej, protože co já tam budu povídat, my to monitorujeme úplně stejně jak tu čtyřku, jo? Protože když s tím koexistujete de facto 15 let, tak vás ani nenapadne vytvářet nějaký aplikace nebo něco sledovat, tak aby v tom ta šestka nebyla zahrnuta. Takže celá ta soustava těch monitorovacích nástrojů, jak v oblasti toho administrátorské podpory správy té sítě, tak z hlediska nějakých bezpečnostních věcí, tam je na perimetru sítě hardwareové akcelerované sondy. Plošně monitorujeme IP provoz na bázi NetFlow vlastně přes celý ten MPLS-kový cloud. Máme tam systémy na monitoring infrastruktury na bázi SNMP, taky transparentní z tohohle pohledu a takové ty už pak nadstavové bezpečnácké záležitosti jako honeypoty, IDS a IP systémy. Všechno vlastně z toho, co provozujeme, je vnímáno jako naprosto transparentní. Teď k těm konkrétním věcem. Co se týče monitoringu infrastruktury, tak takového toho sledování těch prvků, každý z vás to monitoruje po SNMP, děláme to úplně stejně, nejen po SNMP, děláme to systémem, který je vyvíjený na CESnetu, říkáme mu G3 a sbírá to data z boxů nějakým způsobem, hezky to dává dohromady, vytváří logickou strukturu těch boxů. A co se týče té IP šestky, tak já tady mám nějaké ukázky navigačního rozhraní, kde tady vlevo v této části je ukázka nějakého policingu pomocí QoSu, který vlastně na úrovni identifikace je rozšířen o ty nezbytně nutné údaje, které souvisejí s Českou. Není to nic, k čemu byste potřebovali specifický šestkový protokolární měření. Jsou to prostě informace, které jsou relevantní šestkovému protokolu, takže se to většinou tahá ze standardních OIDček ve standardních RFCčkových MIBech. Tady vidíte nějaké doplnění, když se popisuje, vytváří identifikátor interfejsu, takže tady je přirozené rozšíření zase o šestkové adresy ke čtyřkovým, pokud tam někde koexistují. Tady je vidět kousek čtyřkové adresy, tady příslušný kousek té šestkové adresy, aby se ti, co se v tom prohrabují, prostě dokázali v tom identifikovat a na první pohled viděli, jaká je adresace interfejsu. Nic víc tam není co vymýšlet. No a co se týče potom v té obsahové části, když už kolegové potřebují něco vizualizovat, tak tam jsou samozřejmě záležitosti typu, zase týká se to rozhraní, tohle je, jestli se nepletu, 350 Intelka, takže to je nějaký server, taky ten server veselé podá, že i IP adresy jsou prostě takovéto, že specifický šestkový adresový parametry je, že to je nějaká adresa, je unicastová, preferovaná, manuálně zadaná a druhá je na linkový úrovni FE80 typicky. Takže to jsou ty běžné věci, které je k tomu třeba měřit. Kdyby byl v koncové síti, tak samozřejmě potřebuji takovou tu mapu fyzické adresace na logickou adresaci, takže budu potřebovat takový OIDčka jako IP6 Net to Media Table, translační tabulky a podobné věci, které jsou dneska už mnohem šířejíc podporované, než byly v minulosti.
Když půjdu blíže k tomu specifickému monitoringu exaktního šestkového provozu, tak jak jsem zmínil, na perimetru provozujeme hardwareové akcelerované sondy na všech externích lineách, což jsou vlastně věci, které vyrábí něco jako rozšířenou analogii NetFlow modelu tichého blackboxu na externí lince. A v tom konceptu flow-based zpracování potom ta data jsou schopny vizualizovat, detekovat anomálie, detekovat, jak vypadá nějaký kvos potenciálně. Je to zaměřený, celá tato soustava monitorovací je zaměřená spíš do té mikročasové úrovně, protože je tam ten hardwareový výkon. Je to škoda ho nevyužít, když je tam k dispozici. Takže to je perimetr sítě. Plošně měříme flow-based, nebo zpracováváme flow-based informace systémem, který také vyvíjíme, jako všechno, co jsem zatím povídal na CESnetu. Systém se jmenuje VTAS a sbíráme s ním flow-based data z celé páteřní sítě a ještě z mnoha uživatelských sítí, které to k nám posílají jako službu. Ten flow-chain toho zpracování je takový, když to zařízení bez ohledu, jestli čtyřkou nebo šestkou exportuje informace o čtyřkovém nebo šestkovém provozu, dojdou do toho systému, tak tam se můžou nějakým způsobem oklasifikovat, může na ní být aplikována nějaká filtrační aparát, ale každopádně v nezměněné podobě, pokud je řečeno, jsou uložena a máme k dispozici dataset toho, co nám tady odforwardoval nebo zahodil příslušný box. Když potřebuji něco specifického z toho vyfiltrovat, tak po napsání příslušných konfiguračních záznamů, tak tady mám takový example toho, že napíšu filtr, kde chci, aby organizace nějaká na základě tady klasifikace pomocí prefixu identifikovaná tam byla cílem v tom provozu, aby ty záznamy obsahovaly na úrovni TCP vlaječek sin only flag a chci to aplikovat na data z tohohle boxu a na data, já nevím, z kterého ještě boxu, z tohohle boxu. A pak na to nasadím nějakou detekci anomálí, nějakou sondu, tam mi to vydetekuje a pak mám tady výsledný dataset, je to nějaký TCP flat vůči té organizaci, kterou jsem si tady vyfiltroval. Totéž můžu udělat na běžné shromáždění dat pro nějakou organizaci, která toho chce. Ty syrový data můžou být pomocí post-processingu nějakým způsobem statisticky zpracovány a pak ještě na úrovni reportingu, který běží bokem, supluje práci běžného uživatele, mohou být vytvářeny různé statistiky za den, za měsíc, jak kdo chce, za půl roku a podobně. To, co je tady na tomhle vlevo od té modré čáry, je dostupné standardně uživatelským interaktivním rozhraním, který je doručováno webem, nebo je to CGI de facto. A tady ty vyrobené reporty jsou vlastně struktury fixních HTML stránek, grafů a plaintext reportů, jak kdo chce. Takže je to poměrně komplexní systém, který používáme na plošný monitoring. A tady je nějaký ukázky, spíš takový důkazní, že to skutečně umíme měřit. Tady vidíte ty adresy, jako jak ty multicast nějaký, tady nějaký unicast. A to, co budu dál ukazovat v tom svém povídání, se bude týkat nativně přenášeného provozu šestkou. Takže žádné tunely, nic, co by tam bylo ve čtyřce schované, to vesele ignoru. Jsou to nativní ukázky toho, co je přenášený tou páteří. Kdysi dávno, když jsme se šestkou začínali, tak přišel kolega Pustka, kde seš, tady někde je, tamhle vzadu až úplně, s takovou vizí, že bychom mohli sledovat, jak je ta šestka u nás rozšířena, jak se nasazuje, že bychom celý ten obrovský virtuální prostor adresový, teda ten faktický přidělený, rozsekali na virtuální 64-bitový prefixy šestkový a sledovali, jestli nám něco v těchto prefixech teče. Já už se ani nepamatuju, kdy jsme s tím začali, je to strašně dávno, já tady ukazuju nějakou historii, která začíná v roce 2011. A celá věc byla postavená na tom, že ten systém VTAS, vyrobil se k němu nějaká konfigurace, přemapovala se libovolná zdrojová IP adresa na svoji hodnotu /64, tedy na adresu toho jakoby 64-kovýho prefixu. No a výsledkem teda máme všechny prefixy za nějaké kalendářní období, kde se objevil šestkový provoz, který měl adresu z toho virtuálního
prefixu. Takže vidíte, že z nějakých 450 na začátku jsme se dostali někam nad 1000, jaksi za těch 5 let, tedy na něco víc než dvojnásobek. Takováhle metoda využití je celkem dobrá, ale je tam jedna slabina, že to, co se vyskytne jako zdrojová adresa, může být historicky zatíženo nějakým spoofingem, nějakým takovým tím testovacím použitím, nějakým skenem od někud jinut. Takže když tomu dáme nějaké reálné obzory ve smyslu, řeknu si, aby to bylo významné, využití významný výskyt, tak chci, aby to bylo aspoň 65 kg denně z té zdrojové adresy a za měsíc, aby to bylo alespoň 1 MB, tak já tady zase demonstruju v tom TASu, řeknu, že ano, chci u toho záznamu za ten den, teda ten agregát, aby měl aspoň 65 kg a za ten měsíc ve výsledku po té agregaci aspoň ten megabyte a zjistím, že ve výsledku se mi to zredukuje na 882 prefixů z těch 1029, což reprezentuje asi 14% pokles, což je statisticky podle mého názoru přijatelná hodnota a můžeme říct, že teda, když pracujeme, máme pokrytí využití takového čísla prefixů, tak to je asi někde tam, kde jsme teďka v posledním měsíci. Pak další taková úloha zajímavá, jaký je podíl toho šestkového provozu v té síti, kterou spravujete. A zajímavé asi hodnoty jsou dvojího typu. Za první, co vám jde zevnitř dovnitř, přes hranu té sítě do vnějších sítí a jak to vypadá u vás uvnitř té sítě. Já jsem to udělal tak, že jsem to aplikoval, snažil jsem se to udělat poctivě a nabouchal jsem v tom systému takovej filtr, který jakoukoliv čtyřkovou adresu přemapuje na adresu 0000 a jakoukoliv šestkovou adresu přemaluje na prefix 2001 a samý nuly. A aplikoval jsem to na příslušný směrovače, kde to dávalo smysl, což znamená pro ten externí provoz na směrovače, který řeší externí provoz a pro ten vnitřní provoz na směrovače, který řeší alespoň jednoho interního uživatele. A k tomu, abych to dokázal nějak rozlišit, co je vevnitř a co je venku, tak tomu jsem využil právě nějak taký agregovaný šestkový prefixy a čtyřkový prefixy, který máme pro náš AS a pomocí té klasifikace v tom systému v TAS, pak dokážu na základě těchto prefixů říct ano, jako zdroje venku, zdroje vevnitř, cíl venku nebo cíl je vevnitř. Pustil jsem to a nechal jsem to běžet asi přibližně 3 týdny a tady jsou výsledky, kteréž to jsem se třídil, aby to bylo od méně optimistických čísel k těm více optimistickým. Tak to nejméně optimistické odchozí provoz té infrastruktury, který tady je namalovaný jakoby pseudoprůběhovej graf, kde ten graf upozorňuji, nereflektuje úplně ty absolutní hodnoty, protože v tom systému, v tom flow-based měření se pracuje se vzorkováním a důležitý pro mě v téhle chvíli byly nějaký relativní poměry, tak já jsem se soustředil raději na proporce, na kompenzaci rozdílu ve vzorkování, než na tu extrapolaci k těm absolutním hodnotám. No a v tom odchozím směru tady vidíme to brutální číslo té štyrky 98,49% té štyrky a na tu šestku teda zbylo 1,5% v odchozím provozu. Kontroloval jsem to několikrát a fakt mi to takhle vychází. Myslel jsem si, že to bude víc. Ale nevěšme hlavu, běžme k optimističnějším číslům. Opačný směr ze světa do našeho ASu. Tady se nám to zlepšilo i v těch malých číslech skoro 2,5násobně. Ten čtyřkový provoz reprezentuje 96% necelých a ten šestkový provoz reprezentuje už 4%. Je to zase za nějakých těch od 18.5. do 1.6., takže nějaké těch 14 dní by tam asi mělo být. Takže už je to relativně, má to vypovídací hodnotu. Tak, a teď jak to vypadá uvnitř té infrastruktury? To už jsou zajímavá čísla, protože tam je to o tom, jak si to v rámci komunity nakonfigurujeme, jak to v rámci komunity podporujeme. To číslo už je poměrně slušné, je to přes 10% toho vnitřního provozu jde nativní šestkou, oproti těm 94-kovým. A tady už je vidět teda i na tom průběhovém grafu, že je tady viditelný ten modrý proužek, který reprezentuje tu šestku. Neskoumal jsem to, jak se to pohybuje z hlediska pracovních dní a víkendu, jako to dělal Pavel. To 1%, to bych tady asi nepoznal, ale už s těma 10% se dá pracovat.
Když jsem to dělal, jak jsem z toho byl takový frustrovaný, dělal jsem se na ty průběžné výsledky a říkal jsem si, tam je chyba, tam je chyba. A proč jsem žádnou chybu nenašel, tak jsem teda udělal si provoz svojí vlastní pracovní stanice, teda asi o týden později, abych taky ukázal, že to může být i jinak. Je to Debian GNU Linux, je to běžný provoz, jak na tom pracuju, nic jsem neobcházel, prostě tak, jak programuju, jak spravuju ty systémy a tak dále. A výsledkem je, že těch 98%, co tady je, za těch, to je o něco méně asi 10 dní, ne, za, to je jenom za 3 dny, pardon, tomu jsem se dostal později, jak jsem byl frustrovan. Tak těch 98% není čtyřka, ale je to šestka. A taková ta prostá úvaha, pak jsem dělal několik jaksi analýz u mašin, o kterých vím, jak se chovají, v jaké jsou přibližně vzdálenosti. A fakt mě z toho vyšlo, že čím větší je vzdálenost mezi mnou jako uživatelem a tím cílovým bodem, se kterým komunikuju, tak čím je menší ta vzdálenost, je to známější a nějakým způsobem deterministické prostředí z hlediska chování, tak tam ta šestka vítězí. Tak to je jenom takový ten optimismus pro šílence, jo. S Debianem. To dává hezky. Tady 98, šestka, pěkné. No, takže to je přibližně, jak to vypadá v té infrastruktuře. Otázka bezpečnosti. Současné žhavé téma, bezpečnost. Slovo bezpečnost se jazykově používá v úplně absurdních souvislostech. A já jsem si říkal, minule na našem semináři o bezpečnosti jsem ukazoval svůj hýčkaný záznam o útoku IP verzi 6 a to vyrobili naši penetrační testeři tady z našeho oddělení bezpečnosti. Bodík, určitě znáte Radka Bodo. Tak jsem si říkal, to je průser, já to nemůžu recyklovat. A asi před, to datum tam je, to asi týden nebo 10 dní zpátky, najednou mi ten detektor, který jsem tam napsal, koukám někdy v 10 hodin večer na poštu a tam byla šestková adresa v tom subjektu. Já jsem říkal, to musí být omyl. Tak jsem začal analyzovat a nebyl to omyl a bylo 10:30 v noci a byl to, myslím, že to byl někde víkend a kolega síťař Pepa Veri říkal, Tome, je to tam, máme šestku, máme útok ze šestky, tak máme jeden jediný, jo, teda zatím takovej... Přiznám si, že by jich bylo víc, jo. A ty limity, které jsou v těch detektorech napsané, jsou takové zase, aby to, protože to transparentní 4-6, tak aby to prostě nespamovalo ty, kteří dostávají poštu, tak přestože limity jsou měkké, tak jako něco to přece jenom musí ukázat, jo. A tady máme nějaký příklad, a byl to nějaký TCP scan, kde ty limity byly aspoň 300 flow, jo, za, nebo... 3 kilopakety během 3 vteřin, jo, a musí to trvat alespoň 90% ze 150 vteřin, takže není to žádná brutalita. Pak vám ukážu, že to byl opravdu takový ten pomalu walking scan, jo, ale vysypal do nás poměrně celkem velký číslo flow, já jsem to nepředělával na ty řády, aby byly vidět aspoň hodně velký čísla tady. A tady jako to, co přišlo v té poště, na tom jsem plesal, jo, tady vidíte, že jako... forwardit to bylo jako takový ty rozšířený políčka z toho netflow a kam to šlo a jak se to chovalo. No a pak, když se na to z té pošty, jako ten systém, ten vtaz, co to detekuje, vám pošle URL, tak jako je tam rychlej proklik, jak to pak vypadá. No a tady to vypadá už tak zajímavě, tohle je ten průběh agregovaný v čase, tak tady jsme to začali detekovat a tohle na téhle stupnici jsou flow za sekundu, flow záznamy, jo. Takže se to tady průměrně pohybuje někde kolem necelých 2000 flow za vteřinu, s tím už se dá pracovat, to by se dalo označit jako scan, takže ty parametry pro prezentaci to splňuje jako demo. A když se na to pak podíváte, tady je to setříděný podle cílové adresy, já to tady mám z povinných důvodů anonymizovaný, což je škoda, jo, ale pod tady těma černýma obdelníkama jsou nemlich stejný písmenka. A je zajímavý teda, když se na to tady podíváte, a on to teda nedělal úplně jako deterministicky, jako na začátku nízké adresy, na konci vysoké adresy, ale tady vidíte nějakých 23.01.25 a tady 59.37, takže jsme nějakých jako minutu a půl a on za tu minutu a půl si tady ušmudlal jako opravdu jenom na těch posledních dvou bajtech. Jo. Já tím chci ukázat něco, jako když vy vám profrčeli tady ty dva bajty jako za 3 minuty, tak máte vlastně Bčkovou síť, jo. Tady ve čtyřce, když tady vám udělá ty poslední dva bajty, tak má ještě další desetiletí co dělat, než pokročí tímhle tempem někam jinam, jo. Což je jako určitá výhoda zase pro tu šestku. A já jsem rád, že jsme se stali součástí toho cíle tady, jo.
Takže máme takové demo. Jo. A tady vpravo je pak vidět, jako kolik tam byl počet těch zdrojových portů, jak to shiftoval, počet cílových portů a kolik tam bylo, kolik to reprezentovalo flow. Jako jak z tohohle pak ten agregát jako ukáže, jakým způsobem se ta věc chovala. Takže to je věc, na kterou jsem pyšnej, že jsme to chytli. Já vám děkuju. A jestli se chcete na něco zeptat, snažil jsem se stihnout čas, stihl jsem, tak... Skvěle. Jo, úplně skvěle. Obvykle se mi to nedaří, tak to mám další modré políčko dnes. Tak, dokonce jut a tak. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, při blokování takového nějakého IPv6 toku, to asi není moc efektivní zakazovat jednu IP adresu, pak druhou IP adresu, pak třetí. Ne, to je... Já si myslím, že my, nebo ty naše úvahy v oblasti bezpečnosti, jo, když jsou to takové DOSy a DOSy, které jsou postavené na bázi amplifikace, tak pracujeme se statistikou. Jo, prostě část toho útoku se pošle dovnitř, je to v pořádku, takže není podstatné, kolik je to IP adres na cíli a kolik je to IP adres na zdroji, ale jde o to uchovat ještě průchodnost té infrastruktuře. A když se týká o nějaké cílené útoky na konkrétní adresy v té koncové síti, jako, tak tam zafunguje RTBH, ale to dává stejně smysl jenom v okamžiku, aby ten útok nebyl totálně úspěšný, že máš možnost prostě vymapovat těch 10 adres, na který je to cílený. Jakmile to spustí kartáčovou palbou, tak tu RTBH ti stejně nepomůže. Jediné, co ti pomůže, je to opolísovat na té hraně. No, prostě říct do tohohle z toho prefixu, jestli ten útok má nějakou charakteristiku, kde můžeš napsat filtr, tak to vrazíš do kvosu. Jo. Mě jde o to, že ten útočník může v podstatě ty adresy střídat jak ponožky, ze kterých útočí. To může, ale to může ve čtvrtce úplně stejně. To je trošku horší, ne? Jo, hele, jestli těch adres je 5000, ze kterých útočí, tak na to nenapíšeš filtr jako perkus. Opřeš se o nějakou statistiku. A těch 5000 adres jako v nějaké, ty si koupíš jako za pár dolarů dneska. Ve čtyřce. Jo, my tuhle zkušenost máme, jako když jsou takový ty amplifikační útoky a tak dále, tak ty adresy jsou jako zoufale vylosovaný. Když potřebuješ adresy pro spojovaný protokol, tak potřebuješ si je koupit. Když potřebuješ adresy pro nespojovaný protokol nebo jenom to osinfladovat, no tak je generuješ, spoofuješ je v tom místě jedné té fyzické krabice, která tě vysype milion paketů za vteřinu. Když tam není na té cestě, v tom místě toho zdroje, není BCP38, něco, co by kontrolovalo zdrojovou adresu, tak se toho forwarduje a uděláš to z jednoho fyzického zařízení. A nemá šanci. Takže pak podle mého názoru, když jsi v takové situaci, ti tam funguje víc ta statistika. Míň opření té eliminace o tu identifikaci. Jo, přispějte další, jako, to je zajímavé téma. To je souboj velký vždycky. Mně jenom napadlo, že on v podstatě oskenoval jeden jediný počítač. Vzhledem k tomu, že počítače většinou dostávají, nebo můžou dostat prefixy, že... Tak on to pálí na slepo, že jo? Tak on, když tam bude mít hit toho jednoho počítače, právě jako když by zapomeňme na všechny privacy extension a tak dále, přesto jako by tam byla ta jedna MAC adresa, že jo? Tak on tam poslední dva byty vyrotoval a snažil se trefit MAC adresu, jestli tam bude. No tak, aby odrotoval všechny MAC adresy, který na těch předchozích x bytech bez těch 6 bude, no tak má ještě co dělat, že jo? Z těch 6 bajtů, než vrotuje hodně. No a pak, když to bude sít, kde jsou ručně zpravované adresy, tak jako odrotovat dvojtečka 1 až dvojtečka, dejme tomu 255, jako to jsou takové ty adresy, které vyzkoušel jako první, že jo, v tom... Zcela určitě, no. Útoku. Jestli to tam dostane, jestli mu to pustí dovnitř. Tak jo, děkuju, Tomáši. Mikrofon, prosím.